Je tady pan Odvárka? Je, tak je to dobrý. A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Ondřej Bank. Ondřej Bank, o kterém jsme všichni hodně četli a viděli, moc rád vás vidím, živýho hlavně a chodícího, a jsem rád, že to dopadlo, jak to dopadlo. Není to tak dlouho, co jste tady byl, pane Banku, a procházel, to jste tady byl po taky velkolepým pádu, ukazuje se, že vlastně s váma lze počítat jako se stálým hostem. A podívali bychom se, my máme takovou malou retrospektivu, když jsme to loni procházeli, ty vaše zranění, tak letos bychom udělali, jenom se podíváme na takový sestřih těch úrazů, aby jsme mohli navázat letošním rokem. A šli jsme rovnou na novinky. Tohle je z loňska. Takže to jsme tady... Asi jsem měl poprvé zlomenou nohu. No, to jste lyžoval jako junior teda, zlomil jste si nohu, to vím. Pak hned zase za 3/4 roku znovu, to samou. Tu samou, plus koleno u toho jsem si poranil. Že jste to vylepšil o koleno. A pak jsem si v Kitzbühelu, když mě bylo 28, zlomil další nohu. Tu druhou, ano. To byli tak vytřeštěný v té nemocnici z toho rentgenu v Kitzbühelu? Ne, teď. Teď? Teď, v neděli, no. V neděli, jo. A proč? Tak oni si udělali snímek té nohy a tam jsou jako ty díry ještě po těch z minulých zlomeninách a šroubech, tak z toho byli trošku zmatený, ale já jsem jim to vysvětlil a říkal, že tak dobrý, no, tak jo. Můžu jít. Já jsem jim řekl, že tu TB mám zlomenou 3x a tu fibulu 2x. Nebo naopak, no. Měl jsem asi půl roku teplotu, asi 38,5. A oni vás studovali, že jo? No, udělali všechny testy, všechno, co prostě mohli a nějak na to se nepřišlo, no. A jak se to vyléčilo? Seděl jsem na záchodě a zvracel jsem do sprchy vedle a... Já jsem vlastně zapomněl na čelist. Čelist ještě? No. A vy jste si ji předazil teda? Na 8x. Jo, na 8. Pak o mě natočil 13. komnatu a když bylo poslední natáčení, tak jsem si u toho natáčení jako vyhřezl plotínku. Já jsem jim ukazoval pozdrav slunce a... No, tak to máme. Loňskou retrospektivu. To máme loňskou a můžeme přejít teda na nedávnou premiéru tady, kde my si tak jako hýčkáme tady s vámi, který se pohybuje mezi nebem a zemí teda. Tak tady je ten... Trotzdem ist er hier deutlich im Bereich des zweiten Platzes unterwegs, muss das jetzt nach unten bringen, Ondřej Bank, und dann wäre wieder sowas möglich, wie schon bei den Olympischen... Oh, nein! Das ist böser Sturz. Furchtbarer Sturz von Ondřej Bank. Nein. Tohle je strašně, jak tam ležíte a nic. Já jsem to neviděl ještě, no. Už jste to neviděl, ne, se na to nedívat. No, zatím kápu, ne, zatím ne. Já, promiňte, já se dokoukám. Unglaublich, im dümmsten Moment zerreißt sich der Schicht. Geht mal hin, was? Jak to trvá dlouho, než k vám někdo dojede? No, tak to máme nedávno, kdy to je pár dní, že jo? Prosím vás, ale to vypadalo, že jste v cíli skoro. Teda ne, vypadalo, byl jste skoro v cíli, s výborným časem. A takový hopsík malej, ne? No, ten hopsík nebyl ten to asi nejhorší tam, nebo pak už jo, ale mě tam rozhodilo něco před tím skokem, což jsem úplně nečekal. A nezvládl jsem to, na to zareagovat a nejel jsem na ten skok už pak jako rozhozený. A... Jo, takhle, no. Tam... A říkám, já jsem to ještě neviděl. Ono se na to vy možná nedívejte, že jo? No, já se na to podívám, ale tu analýzu si jako musím udělat s čistou hlavou. No, ale oni tam řešili to, že prý tam nemůže hned někdo vběhnout, protože co kdyby jel další závodník, nebo co, tomu teda moc nerozumím. No, já tomu jakoby trochu rozumím a na druhou stranu ne, protože je pravda, že jako jen tak se tam potulovat na té trati moc taky není dobrý. Takže oni tam mají nějaký pravidla, které se dodržou, musí prostě třeba asi 3 nebo 4 lidi potvrdit, ano, můžete prostě no, to. No. A to nějakou dobu trvá.
ale zároveň jako teď naštěstí ta situace nebyla taková, ale kdyby tam náhodou někdo jako umíral, no tak asi těch 30-40 vteřin může rozhodovat. No a prosím vás, po takovémhle pádu, tak teď asi budete zase zvažovat, jestli v tom pokračovat nebo ne, ne? Tak máte malý dítě, že jo, jste ženatej, máte partnerku. Hmm. Co říká partnerka? Je strašně nadšená, no, vždycky. Je ráda, že jste zase jako udělal dobrodružství. Jo, jo, jo. A ona se na to chudák dívá? No, jako dívá, ale ne moc ráda. Jakože, no to chápu. To. A, no, je to téma určitě. Já už jako i bez toho pádu jsem jakoby řešil, jestli mě to ještě bude bavit a to. A, jako, tak se uvidí, ne? Uvidí se, no. Já to nechci teďka nějak jako sám rozebírat a rozhodovat, protože jsem se trošku bouchnul do hlavy, tak nechci, aby to mělo jako vliv na to rozhodnutí. No to o tom u vás nepochybuju. No a vy máte taky firmu, že jo? Vy jste měl někdy dál tu vaší helmu. No. To já s tím chodím doma po pokoji, když se dívám na tohle. Ale tak přihraju na banka. Jako. Já jsem ji docela otestoval teďka, jako je to zajímavý. Já to teda nemám, mně to přijde takový jako šílený, ale jako maximální prodeje byly asi 2 dny po tom incidentu. Jo. Nevím proč, no tak se dá spočítat, na kolik ten incident přijde. Stojí to za to jako? Ne, nestojí. Nestojí. Ono tam bylo zajímavé, oni vám lyže zůstali na nohou, ne? No, říkám, já jsem se na to ještě nedíval úplně pořádně a spíš mám opačný dotazy, že mi jedna vypla. Jedna vypla, jo. No a teď jako se tam jako hádáme, jestli to je jako dobře, špatně, nebo jestli měla vypnout, nebo neměla vypnout. Vy jste prý měl nějaký hrozně rychlý lyže, jste si vzal? No, měl jsem jedny lyže, na kterých jsem chtěl jezdit celou sezonu a ten můj servisák novej, co jsem měl letos poprvé, tak mě nechtěl dávat celou sezónu, protože jim nevěřil nějakým způsobem. Až teď jste ho přemluvil, jo? Dá se říct, že jo. Já jsem ho přemluvil na ten závod předtím, ještě den předtím jsem měl závod. A vy jste po nich toužil proč, po těchhle těch lyžích? No, protože byli nejrychlejší, ale on je takový šaman, ten servisák, kterýho jsme najali. On to dělá už asi 30 let a on jako ty lyže spíš tak jako hladí a cítí takový jako vibrace z těch lyží a podle toho to vybere. A já jsem z toho trošku nervózní, tady z toho to přístupu. Chápu. A on je takhle hladí celý den nebo jenom než já vám je dám? Jako... On jestli si je bere doma a tam jako s nima nějak... No i doma. I doma. No je trošku šáhlej, ale... Čili je to takový lyžomazlič jako malinko. Hodně. No. A jako ale... třeba když jde do obchodu cizí, kde jsou úplně běžný lyže, tak se pročochní jako ně? No, myslím si, že taky. Jako nebyl jsem s tím v obchodě, ale má to pod kůží tak, že tomu věřím, že klidně jo, no. No a on vám teda tyhle ty nechtěl, že vibrace se mu nezdály. Co ukazuje, že měl docela dobrý vibrace teda. To je právě ono. No a už na závod předtím vám je ale teda dovolil, jo? Jo. No a tak to dopadlo dobře? To dopadlo dobře. No a tadyhle? A na ten právě, ale taky jako po závodě všichni spokojení. Já jsem byl spokojený, byl jsem 7., což jako bylo skvělý. A když jsme se potkali, tak jsem mu poděkoval a jsme to zhodnotili. A on ke mně přišel, že ty lyže jsou jakoby označením 8. Ano. A on za mnou přišel a říkal, no tak zítra vezmeme 1. A já jsem na ně koukal, proč jedničky? Jedničky, když mám takový úspěch tady. Ty 8. No tak dobře, no. Tak jako, tak jsem ho přesvědčil a nevím, jestli to bylo dobře. No, vidíte to. On možná to měl v sobě, nebo to cítil. Asi jo, protože asi ví, co dělá. A oni prej tam v tom fofru, tam se prej ty hrany úplně vypálejí u těch lyží, jsem četl. No, to byl hlavní problém tady těch lyží. Oni jsou starý. Jak jsou starý asi? No, ono to je totiž tak, že já jsem si je vzal ve fabrice jako po někom. Že to byly takhle, jako... v kterém roce jste si je vzal? Ne, letos, jako na začátku letošní sezóny, ale někdo je tam vrátil s tím, že už je nechce. Jo, takhle. A... Že už je měl 10 let, že mu to stačilo. To my úplně přesně to datum nevíme, ale... A vy jste řekl, já bych si zkusil. Ne, byli rok starý. Jako... Rok starý, takže teďka už 2 roky. To není nic výjimečného. No, že se tam pálejí ty hrany, nebo co? Oni jsou úzký, protože vlastně skoro na každý trénink, na každý lyžování se ty hrany brousí znovu a znovu. A dochází k tomu, že ty hrany jako jsou úzký a už pak... Nejsou tak funkční? No, oni jsou funkční, ale může se stát, že třeba něco se stane. A... Jo.
A to záleží na tom, jaký je sníh, jestli je zima. Když je teplo, tak většinou ne, ale zase čím užší hrana, tím jsou rychlejší a je to taková hra prostě... S rizikem. No, ale oni se taky vypalují prej tou rychlostí. Hmm. Vy jste jel 120 nebo kolik jsem koukal tam v tom období, kdy to měřili, tak ukazovali 120,1 nebo kolik. Asi jo. To je v autě slušný kalup teda. Představa, že na lyžích mě někdo roztlačí do takové rychlosti. Ve mně by se krve nedořezal. Já bych ztratil vědomí bez pádu. No ne, tak já mám obavy, že bych ani neviděl tu trať. Že bych chtěl pomalu, ať se podívám, kde jsou ty branky, že jo. To je asi jako, no, to je že zvyk, vám nedělá jo. Problém tady mluvit před tím. Ne, to nedělá. A to je asi o zvyku. Myslím se, co tomu říká vaše rodina, rodiče a tak dále, tyhle ty. To musí být jako přece strašný. No myslím, nejen tenhle pád, ale ono, že už mají tu průpravu z Loňska, to bylo taky strašné. To právě není jenom to Loňsko, to bylo... A předtím no, tady to... No, já teďka jsem čerstvě taky jakoby otec, takže vůbec no. Nechápu. Vůbec to nechápu, jak to můžu zvládat a asi já ho nepustím vůbec nikam. Takže... Jako chlapečka? No, jo, chlapeček to odskáče, bude zavřené, že byste... Bude zavřený a bude se učit a číst jenom a o tom. Jo. A když tak může skákat z nočníku, jako nebo tak? Asi tak. Jo, to jste dobrý teda, vy si také zařadili. No a ty budeš doma, protože podívej, jak já jsem se vyválel. No, mám strach, no, musím říct. A ještě mi řekněte, tak jste poznal novou nemocnici asi, ne? To si nepamatuju, no. Ale já už jsem tam byl předtím. Vy jste tam byl? Čili měli vaši kartu rovnou, vytáhli, podej mi banka a... Je to zajímavý, ale už jsem tam byl, no. Jo. No a tak to bylo standardní, to ošetření? Jo, já myslím, že tak nějak čekovali celkově, jestli ty jako funkce a tak jsou v pohodě. Ale zase na mě vyzkoušeli takovou věc, jako že jestli chci jít domů. No. A já vždycky říkám, že jo. Ano. A to byla hloupost, protože ono potom otřesu mozku to prej není moc rozumný. No člověk ani neví, že říká, že chce domů, protože ještě otřesený. To je jedna věc, já jsem to věděl, ale vždycky to zkouším a v té Americe, jak na všechno mají pravidla, jsou takový jako úzkoprsí, tak tam jako bez problémů vás pošlou domů. A vůbec to nikomu jako, samozřejmě jsem něco podepsal, takže jsem samozřejmě podepsal, jo, že, jo. Že všechno a jako teď jste nevěděl, kam domů, ale že jo? Ne, já jsem byl v pohodě, ale všichni kolem mě byli takový vystreslí a sledovali mě každých 5 minut, jestli jako... No tak oni po porodu tam taky druhý den posílají domů, že jo? No. Oni jako... jsou tam dost na ty lůžka jako nějak, aby... Šetřej. Já jsem taky chtěl šetřit. Jo. No a tak to nevypadá na nic vážného, čili ale letos už jako lyžování nebude teďko? Ne. To stačilo tímhle? A teďko byste si mohl do příštího roku, do podzimu nebo do kdy rozhodnout? No já jsem si řekl, že tak měsíc si vezmete si na rozmyšlenou. Na to rozhodnutí, jak a co. Protože já jsem si udělal takový jako, že jsem to hodil někam vedle mě, říkal jsem, jestli budu jako dobře lyžovat, tak budu pokračovat a dal jsem si tam nějaký jakoby místo na světě. Když budu prostě na konci sezóny do 30 to, tak budu pokračovat. A no a ono to bohužel vychází jako, že tam asi budu, i když teďka nepojedu ty poslední závody. Jo, čili vlastně budete muset. Takže ta taktika úplně nevyšla, no. Jo, čili vlastně se vám nechce, ale budete muset, protože jste do 30. místa. To si tak říkejte doma paní, ale ne mě, tady ne. To bude, no. To máte na doma verzi tuhle, ne? Je mi to líto, čověče, tak já jsem do 30, víš, co jsem ti říkal, čili... Ne, já sám fakt nevím, jestli jako se mi chce nebo nechce. No dobře, ale... no tak na to máte teď právo. No. A doufám, že na to nemyslíte při tom závodě takhle, když jedete. No, na co myslíte, doufám, když jedete ten závod? Tu trať znám víceméně jako bez toho, aniž bych si říkal, teď je ta doprava, ale může tam být třeba brána, v které chci je trošku jinou stopu než ten den předtím. A tak se na to soustředím a nějakým způsobem si to tam tak jako ladím, aby to vyšlo. No aby ne, to vyšlo. Co si říkáte? Nic si neříkám. Nic. Občas si jako vynadám, když mám čas. A jo, něco se když to stihnete, jo. To se stihne, ale, jo. Ale jinak jako... A jak si jako vynadáte? To asi nemůžu. Můžete, to už tak vystřihne. Ne.
No ne, tak schválně, tak jedete, jste nespokojený s tím, jak projedete třeba kolem branky, jo, nebo co? A co si tak hodíte jako do hlavy? No, to asi ne. Ale tak. Tak jako co? Nechci hrát, že jsem nějak slušnej nebo něco, ale... Ne, to nebudem hrát, my to vystříhneme. Normálně si prostě zakleju a řeknu, že jsem blbej nebo něco a jedu dál. Si řeknete, no, že jste blbej, jo. Si taky zaklejete, ty jsi ale hloupý. Tak asi no. Co si hodíte tak jako? Já asi to nepamatuju. Jo, ono teď po té bouračce, že jo. Ne, mě by to zajímalo, protože si myslím, že to je takový... Já se neumím představit, jaký ten čas tam člověk na to vůbec má, nebo že si řekne. Se dostáváme do takové té smyčky, kterou znám z vašich pořadů. Jako, no, já nechci tak, odpovědět a... No ne, třeba si řeknete do prdele, ne, nebo něco takové. Jo. Ono možná i přidáte něco, ne? Většinou jako sobě, jakože tam... Sobě, jako ču, jo? No. Ty ču? No, i ko, klidně. I ko, jo. Bak to jo, no, tak to známe, no. Ale... Jo, že si člověk to tak jako uleví aspoň trochu. V tom sjezdu je čas. Tam je čas. No, a když potom to dopadne takhle, jakože kousek od cíle, najednou se proberete v nemocnici, tak co bylo první, co vás napadlo? No, já si první pamatuju, že jsem jim tam řekl datum, správný datum. Jo, oni vás zkoušeli? No, úplně ne, ale... Byste se chlubil. Je to tak, ale brácha... to hnedka zanalyzoval, že je něco špatně se mnou, protože normálně datum nevím. Takže čili já jsem řekl správný datum. Čili vám naskočil nový kalendář vlastně. A on říkal, pozor, tak to ne, to je něco špatně. To jako není dobrý. Většinou mě dělá problém rok, jako jo, natož... A vy jste první, co jste řekl, když jste se probral, bylo datum? Ne, první, ale tak jako no, jsem jako to tam první. Jako vystřelil a říkám, hele, dneska je 8. jako oni... No, každopádně přejeme brzký uzdravení a samozřejmě velký uznání za vaše výkony. Ondřej Bank.